Dámy a pánové, vážení hosté, vážení voliči, vy všichni zde ve Smetanových sadech, buďte vítáni na koncertu Volíme slušnost. Buďte vítáni na akci, která může být chápána jako předvolební, nicméně svým způsobem bych řekl, že to není o nějakém souboji stran, ale v tuto chvíli, že se skutečně dostáváme do souboje stylů. Nemůžeme možná, z mého úhlu pohledu, mluvit o souboji kandidátů, protože v jednom případě máme zcela jasno, kdo kandiduje, ale na té druhé, řekněme, ne kandidáce, ale volebních plakátech a podobně je tolik lidí, že vlastně nevíte, který z těch kandidátů, tak jak tam jsou vyjmenováni, je ten pravý. Že možná je až na tom posledním místě, mi přijde přinejmenším zvláštní. Vítejte na předvolebním setkání, kde se budete rozhodovat, kde možná budete uvažovat, anebo jste přišli, protože máte zcela jasno. Volíte slušnost, nevolíte hromadu lží a podrazů, volíte pracovitost, empatii a jasné výsledky práce, naproti tomu stojí spíše jen matné úniky ze soudních spisů a z policejních výslechů. Pokud máte jasno, jsme šťastní, že jste tady. Pokud váháte, věřím, že argumenty, informace, které uslyšíte, vás přesvědčí. Dámy a pánové, vážení hosté, vítejte a dovolte, abych pozval na pódium muže, kvůli kterému jsme se zde sešli, protože když jsem hovořil o tom, že na jedné straně je ten kandidát zcela jasný a stojí za ním výsledky práce, zcela jasné, transparentní a fůru práce, kterou pro nejen kraj Vysočina, nejen pro svůj volební region udělal, tak že prostě je to jasné. A já se rozlížím, odkud přijde pan Miloš Vystrčil, abychom... Tady jste, tak já jsem se nedodíval úplně. Tak dámy a pánové, Miloš Vystrčil! Omlouvám se, neustále jsem vás viděl mezi lidma, tak proto jsem hledal očima tam. Dobrý den, dámy a pánové, kamarádi, ahoj, by řekl Milan Medvěd Kolář. Já chci velmi poděkovat zejména za to, že jste přišli. Děkuju svojí rodině, že tady se mnou, a děkuju všem z vás, kteří jste se zapojili do té soutěže, kterou ta druhá strana nazývá bojem. A přitom politika by neměla být boj, protože tak je to špatně, protože když je něco boj, tak potom vždycky se může stát, že vzniknou dvě strany, které jsou nesmířitelné. A nesmířitelnost je něco, co bychom neměli pěstovat, čemu bychom neměli fandit, protože nesmířitelnost znamená potom nedomluvu, znamená, že nejsme potom schopni nacházet společná řešení. A zvláště, když je doba těžká, tak je to zásadní, abychom se dokázali sjednotit a dokázali jsme nalézat řešení. A proto je důležitá slušnost, proto je důležité, aby všichni, kteří myslí nejen na to, co dnes prožíváme, ale i na naše děti a na naše vnoučata, tak volili slušnost, volili politiku, která dlouhodobě přináší prosperitu, která přináší vysokou úroveň morálky, která přináší to, že navzájem se umíme bavit, i když nemáme stejné názory, protože umět spolu nesouhlasit a zároveň přitom si nezávidět a zároveň přitom umět se normálně bavit a normálně spolu mluvit je základem kultivované, svobodné a demokratické společnosti. A pokud vy chcete, abychom žili ve svobodné, demokratické společnosti, kultivované, tak prosím, volte slušnost. Já tady vidím spoustu svých kolegů ze Senátu, viděl jsem tady Mirku Němcovou, viděl jsem tady Jaroslava Chalupského, viděl jsem tady Radka Nvelatyho, jsou tady další, kteří přijeli, a já je tady jmenuju náhodně, a to proto, protože Senát parlamentu České republiky je institucí, která má tři role. Tou první je, aby kontrolovala, aby zjišťovala, zda ty zákony, které my tam schvalujeme, lidem život zjednodušují a nikoliv komplikují. To je první důvod, proč Senát existuje. Jako když já říkám, je to něco jako, když máte maminku s tatínkem, tatínek zamkne dveře a maminka zkontroluje, zda ty dveře jsou zamčené, protože
je to důležité, aby ty věci fungovaly. A když to tak není, tak potom dochází k tomu, že dojde k opravě. Ten druhý důvod je, aby v těch rozhodujících případech, ten druhý důvod existence senátu, ta rodina byla stabilní. A stabilní rodina funguje tak, že o důležitých věcech rozhoduje tatínek s maminkou společně. A když oba nesouhlasí, tak se to nestane. A to je to samé u nás v české společnosti. Pokud nesouhlasí senát a poslanecká sněmovna, aby například se změnil volební zákon, tak se to nestane. Pokud obě dvě komory nesouhlasí s tím, aby se prezident volil přímo, tak se to nestane. Pokud obě dvě komory nesouhlasí s tím, aby byla zakázána svoboda slova, tak se to nestane. To je role senátu. Dělat něco, nebojovat proti někomu. A ta třetí role, a ta dneska je hodně aktuální, a proto prosím, abyste volili slušnost, je, aby jsme kultivovali tu politickou scénu. Aby jsme hledali to, co nás spojuje, a ne to, co nás rozděluje. Aby jsme bojovali za něco, aby jsme pracovali pro něco, a ne proti něčemu nebo proti někomu. To je cesta do pekel, to je cesta do temnoty, to je cesta do tmy. A kdo udělá to, že bude bojovat proti někomu, proti něčemu, tak nic nevytvoří, jenom něco zničí. A když to zničí, tak možná to nedopadne na něj, ale dopadne to na jeho potomky, dopadne to na jeho děti a na jeho vnuky. A my budeme zítra rozhodovat o tom, zda taková politika má naději na úspěch. Zda jsme schopní si uvědomit, že nesmíme podlehnout nekonečnému množství peněz. Že nesmíme podlehnout nekonečnému množství zaplacených lidí, který přestože dostávají obrovský prachy, tak jsou schopní prodat svoji morálku, prodat svoje zásady, prodat svoje hodnoty. Hlavně, že mají ty prachy, ale kromě toho taky mají svý děti a mají svý vnuky. A na ty kašlou. Hlavně, že teď mají ty prachy, za který dělají neuvěřitelné zákeřnosti, který píšou na všechny sítě a jediné, co chtějí lidi rozeštvat. A jediné, co můžeme udělat, je, že se jim postavíme, že jim řekneme ne, vy jste neslušní, tak se naučte být slušní a nebo se do toho nepleťte, protože jste ničitelé. Jste někdo, koho my tady nechceme. A to je to, o čem tady, ne tady, ale zítra a pozítří budete hlasovat. O své budoucnosti, o tom, zda chcete udělat 2, 3, 10 kroků zpátky a vrátit se k tomu, že zase vám někdo bude říkat, co máte, kdy máte, kam máte, komu máte. A nebo zda chcete být svobodní, samostatní, svébytní lidé, kteří se o sebe umí postarat, kteří umí sami druhým pomoct, kteří jsou solidární, kteří vědí, že když mají více než ostatní, že je dobře, aby jim taky něco dali, protože jinak ta společnost nemůže fungovat, kteří vědí, že solidarita je normální, přirozená, pravicová hodnota. Solidarita není kobliha. Solidarita není kobliha. Solidarita je to, že někomu pomáhám, aby se mohl potom sám o sebe postarat. A jestli někdo si myslí, že solidarita je kobliha, tak zítra bude volit jinak, než by volil slušnost. Omlouvám se, byl jsem delší, než jsem čekal. Moc děkuji, že jste přišli. Myslíte na své rodiny. Myslíte na svůj region. Myslíte na tuto zemi. Protože dneska tady v Jihlavě, tady na Polensku, Brtnicku, Jihlavsku, Třešsku, Telčsku, Slavonicku a Račicku. Dodačic zdravím, zdravím Dodačic. Je tam obrazovka, díky moc. Slavonicku se rozhoduje o téhle zemi, protože jestli tihle ty hoši a dívky uvěří, že díky těm prachům, díky těm lidem, kteří nemají páteř, díky tomu, že mají výborný marketing, díky tomu, že dokážou být zákeřní a lhát kdykoliv, můžou porazit slušnost, tak půjdou dál. Půjdou dál. A to nebude legrace. Takže je potřeba to postavit, zastavit zárodku. Prosím, přijďte v pátek, přijďte v sobotu, přijďte volit a volte slušnost. Díky.
Miloš Vystrčil. Děkuji. Dneska, dámy a pánové, si užijte koncert Volíme slušně. A až budete zcela nabití informacemi a přesvědčení, myslete na to, koho můžete ještě oslovit, koho můžete přesvědčit, aby skutečně k volbám šel. Je to skutečně důležité. Probíhají zítra a pozítří. Pan Miloš Vystrčil odešel z pódia, ale ještě se sem vrátí. Bude procházet mezi vámi, tak eventuálně se můžete zastavit. Ale protože jsme slíbili koncert a slíbili jsme celou řadu vystupujících, tak pojďme hrát a zpívat. To, že se chystá B-band, už vidíte. Slibovali jsme Davida Kollera a bude. Slibovali jsme, pravda, Víťu Troníčka a Jana Přesličku. Bohužel, díky nemoci, tito pánové nevystoupí, ale oproti všem původním plánům a slibům pro změnu přijede Antikvartet, respektive už přijel a je připraven. A slibovali jsme Petra Píšu s bandem a pochopitelně i tenhle ten slib splníme jako celou řadu pozdraví a zdravic, o kterých jste se mohli dočíst nebo doslechnout z míst, kde se o dnešním koncertu hovořilo. Dámy a pánové, začali jsme přesně v 16 hodin. Nevím, jestli se nám podaří přesně v 18 skončit, ale věřím tomu, že si to s námi užijete. Vydržte, volte slušně a rozjíždíme koncert. B-band! Krásné odpoledne, dámy a pánové. Já mám velikou radost, že jsme dneska tady. Naše kapela zásadně nehraje politické akce, ale dneska jsme jednoduše museli udělat výjimku. Takže jdeme na to. Ain't she sweet as you're walking down the street? I ask you very confidentially, ain't she sweet? Ain't she nice? Look her over once or twice. I ask you very confidentially, ain't she nice? Just cast an eye in her direction. Oh me, oh my, kind of perfection. I repeat, don't you think she's kind of neat? I ask you very confidentially, ain't she sweet? Tak to byla 30. léta a hit Ain't She Sweet. Well, if you ever plan to wander west, just take my way, that's the highway.
that's the best. Get your kicks on Route 66. Find wines from Chicago to LA. More than 2,000 miles all the way. Get your kicks on Route 66. Well, it goes from St. Louis, Champlain, Missouri, Oklahoma City, and it looks so pretty, you'll see. Amarillo and Gallup, New Mexico, Flagstaff, Arizona, don't forget Venona, Kingsman, Brownstone, San Bernardino. Who do you get hip to this sky glitter? So go take that California trip. Get your kicks on Route 66. Skladba Route 66. Díky, další věc stála na počátku swingové éry a má název It Don't Mean a Thing. Thank you.
up, do up, do up, do up, do up, do up. It don't mean a thing. All you got to do is say, do up, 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 do up. It makes no difference if it's sweet or not. Just get that rhythm, everything you got. Well, it don't mean a thing if it ain't got that swing. Do up, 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 do up. It don't mean a thing. Takže poslední písnička má název All of Me. You see, I'm no good without you. Take my lips, I want to lose them. Take my arms, I never use them. Your goodbye, let me with eyes that cry. How can I go on dear without you? You took the part, and at once was my heart. So why not take all? Všem nám držím palce. Dík. B-band, slušná muzika pro slušný lidi. Dámy a pánové, ve chvíli, kdy bylo jasné, že dojde k tomuto souboji, tak na podporu Miloše Vystrčila přicházela celá řada zdravic a byla obrovská snaha od celé řady lidí, případně umělců, vystupujících a podobně, sem se na pódium dostat, pozdravit vás a vyslovit svoji podporu. Skutečně ty 2 hodiny jsou tak strašně malý prostor, že nebyla šance dopřát nebo dát tu šanci skutečně všem, takže berte těch několik, kterých se nám podařilo natočit, zajistit, nebo sem těch umělců a vystupujících dostat, takže to je jenom skutečně velký výběr. Já teď poprosím režii, aby nám připravila a následně spustila první takovou zdravici od dámy, jejíž jméno, myslím, mluví za vše a jsme moc rádi, že jednou z těch, kteří se v prospěch Miloše Vystrčila, vyslovila. Prosím o zdravici od Marty Kubišové.
Vážení a milí přátelé z Vysočiny a z jižních Čech. Dovolte mi, abych to i hned vysvětlila, protože já jsem ještě krátkou dobu v rekonvalescenci, tak za vámi nemohu přijet osobně, ale ráda bych upřela pozornost, tedy vaši pozornost, na koncert Volíme slušnost. A speciálně bych chtěla tu slušnost, abyste použili v pátek a v sobotu, až budete volit do druhého kola Senát. Tak jestli byste tu slušnost, protože opravdu takový je, já jsem se s ním nesetkala teprve jednou, několikrát, tak skutečně, jestli tady někdo je noblesní a slušný, tak je to pan Miloš Vystrčil. Takže moc vám děkuju a přeju vám, abyste se dobře bavili. Marta Kubišová. Nevím, jak vy, ale mám problém, láme se mi hlas, když slyším podobné osobnosti s podobnou zdravicí. Tak pojďme rychle k další. Pan Petr Pithart. Vážení, dějou se věci. Já teda jenom zírám. Jeden pán chce kandidovat na prezidenta, protože kdyby uspěl, tak je trestně neodpovědný. Jedna paní kandiduje do Senátu a omylem řekla něco, co si jenom myslela, že získá imunitu. To Miloš Vystrčil je rytíř. Kdyby na něm ulpilo nějaké podezření, já dám ruku do ohně za to, že by nežádal imunitu. A kdyby to bylo něco vážného, tak by rezignoval na svou funkci, dokud by nebyl zcela očištěn. Je to gentleman mezi politiky. A říkám to přesto, že my jsme byli v Senátu soupeři, každý za jinou stranu. Ale já jsem mu vždycky poslouchal. Kantor. Měl to promyšlené, spočítané. To byly prostě projevy, každý projev skvělý. Souhlasil jsem nebo nesouhlasil, ale prostě mezi politiky je to z mých nejoblíbenějších. Znovu říkám, nejsme ze stejné strany. Já mu hrozně přeju. Je to důležitá věc pro celou zemi. Prosím vás, vážení, pátek a v sobotu znovu musíme ho zvolit. Je to náš politik. Pan Petr Pithart. Říkal jsem v úvodu, že koncert vznikal skutečně hekticky. Vít Jatroníček volal ze skupiny Merian, chceme přijet, určitě zahrajeme. Poté volal, bohužel nepřijede mi kapela, dva mají covid. Poté včera pozdě večer volal, nemůžu přijet, ani já mám covid. Bylo asi 10. A v 11 jsem se v podstatě dozvěděl, že antikvartet pana Vančury najednou řekl, my můžeme přijet, my hrozně chceme přijet. A v 11 večer jsme si volali s paní Zuzanou Vančurovou, prosím, pojďte za mnou, a řekla, když je ta šance, tak strašně rádi to uděláme. Tak my jsme strašně rádi, že jste tady a máte slovo. Mluvíme? Mluvíme, nemluvíme, už mluvíme. Dobré odpoledne. Ta šance se nám naskytla na poslední chvíli a já jsem shodou okolností zrovna včera viděla projev pana Vystrčila v Senátu. A kromě jiného řekl, že člověk, který má jiný názor než vy, tak není váš nepřítel. A je potřeba s ním diskutovat, je potřeba otevřít diskuzi. A já jsem si v tu chvíli řekla, že tohle to je věc, která platí pro nás všechny v osobním životě. Ale pro ty politiky to přece platí dvakrát tak víc. A když tohle slyšíte od druhého nejvyššího ústavního činitele v České republice, tak si říkáte, sakra, to je člověk na správném místě. A když jsem dostala tu šanci, tak jsem řekla, ano, toho pojedeme podpořit, protože ten si to zaslouží a musí na tom místě zůstat. A my se jmenujeme antikvartet Dušana Vančury. Dušan Vančura je ten z toho spirituál kvintetu. Ten, který celý život psal písničky a dával lidem naději.
v tom, že ta svoboda přijde a že bude všechno zase v pořádku. Dušan Vančura už mezi námi není. Já jsem s ním prožila 20 let života, šťastného života, jako jeho manželka. A teď jsem řekla, že tu vlajku poneseme dál a ty jeho krásné písničky budeme zpívat pořád dál. On předtím, než odešel před 2 lety, tak napsal svůj poslední spirituál. Ten se jmenuje Desatero a společně s Antikvartetem jsme s ním měli objet celou republiku a jezdit vlastně po celé republice a zpívat dál, protože už v té chvíli se vědělo, že spirituál kvintet bude končit. A osud tomu chtěl jinak. Takže písničku, kterou nám Dušan tady zanechal, ta je přesně o tom, o čem tady před chvilkou pan Vystrčil mluvil. O tom, že musíme zasypat ty příkopy, které jsou mezi námi a sednout si zase společně k jednomu stolu. Takže vidíte, že ty písničky jsou nadčasové a my prostě budeme jezdit dál a budeme je zpívat všem, úplně všem, bez rozdílu vyznání, bez rozdílu volebního lístku, ale pořád budeme doufat, že se všichni rozhodnete správně a že nám ti správní lidi na těch správných místech zůstanou. Děkuju. Zuzana Vančurová, my děkujeme moc. Odsud z Jihlavy jede přenos až do Dačic, protože ten volební obvod je velký, tak při potlesku, při mávání, při záběrech kamer pochopitelně můžete zamávat a pozdravit spolu voliče z druhého konce tohoto volebního obvodu. A protože jste na koncertu, volíme slušně, tak pojďme i dál hrát a zpívat. Dámy a pánové, přichází Antikvartet Dušana Vančury, Zuzana Vančurová, Magdalena Jungwirtová, Tomáš Vávra a Jiří Mašek. Antikvartet Dušana Vančury. I'm free, praise the Lord, I'm free, no longer bound, no more chains holding me, my soul is resting, oh what a blessing, praise the Lord, hallelujah, I'm free. I'm free, praise the Lord, I'm free, no longer bound, no more chains holding me, my soul is resting, oh what a blessing, praise the Lord, hallelujah, I'm free. To kdysi Mojžíš, když na syna je stál národu svému, 2 kamenné desky dal a na těch deskách, milý synu, na těch deskách, milá dcero, na těch deskách bylo vytesáno desatero. A od té doby by měl každý vědět, že když bude zlobit, tak půjde sedět, že v kostele se smeká a ve škole se zdraví. A čisté jako řeka mají být naše mravy. Chcem žít, jenom normálně žít, nelhat a nekrást, svoje rodiče ctít, sednout si spolu k jednomu stolu, jak dřív, smíření, to je odpuštění. Ty čisté mravy, ty nám dneska chybí, a místo skutků zbyly jenom sliby. Měli bychom hlídat, kam naše loďka pluje, a zasypat ten příkop, který nás rozděluje. Chcem žít, jenom normálně žít, nelhat a nekrást, svoje rodiče ctít, sednout si spolu k jednomu stolu, jak dřív, smíření, to je odpuštění. Chcem žít, jenom normálně žít, nelhat a nekrást, svoje rodiče ctít, sednout si spolu k jednomu stolu, jak dřív, smíření, to je odpuštění, smíření, to je odpuštění.
Děkujeme, dobré odpoledne. Přátelé, jestli tahle písnička, jak už zaznělo, byla úplně posledním dílem Dušana Vančury a je tedy poměrně velmi nová, tak teď vám zahrajeme jednu starší, kterou budete určitě znát. A jak už to udělal Dušana Vančury bývá, její platnost a její aktuálnost je neuvěřitelná. Když kapky deště puší na rozpálenou zem, já toužím celou duší dát živou vodu všem. Už v knize knih je psáno, bez vody nelze žít, však ne každému je dáno z řeky pravdu pít. Já mám žíze, věčnou žíze, stačí říct, kde najdu vláhu a schladím žáhu pálivou. Já mám žíze, věčnou žíze, stačí říct, kde najdu vláhu a zmizí žízeň. Stokrát víc než slova hladká, jeden čin znamená, však musíš zadní vrátka nechat zavřená. Nečistá voda schází, nechybí její třpit, vždyť z moře lží a prází se voda nedá pít. Já mám žízeň, věčnou žízeň, stačí říct, kde najdu vláhu a skladím žáhu pálivou. Já mám žízeň, věčnou žízeň, stačí říct, kde najdu vláhu a zmizí žízeň. Děkujem. Vyhrabali jsme jeden starý spirituál. Byl psaný v jiné době a v jiných souvislostech. Je to spirituál o právu. Po 89. roce spirituál Quintet tuhle písničku přestal zpívat, protože už to vypadalo, že už ji nebudeme potřebovat. Ale ono se ukázalo, že když si to právo neuchráníme, tak přijdou lidi, kteří nám ho potichoučku, polehoučku budou krást. A to se nesmí stát. Takže my jsme tuhle písničku vyhrabali a znovu naspívali, abychom ji zase připomněli. A vy si ji můžete zaspívat s námi, protože si myslím, že ji budete znát. Chci sluncem být a ne planetou, až se k nám právo vrátí.
Chci se třást vázem stále tou, až se k nám právo vrátí. Já čekám dál, já čekám dál, já čekám dál, až se k nám právo vrátí, vrátí, já čekám dál, já čekám dál, já čekám dál, až se k nám právo vrátí. Kam chci, tam půjdu a co chci, budu číst. Až se k nám právo vrátí. A na co mám chuť, to budu jíst. Až se k nám právo vrátí. Já nechci už kývat, chci svůj názor mít. Až se k nám právo vrátí. Já chci svůj život jako člověk žít. Až se k nám právo vrátí. A proto zpívám já čekám dál. Já čekám dál. Já čekám dál. Právo vrátí, vrátí, já čekám dál, já čekám dál, já čekám dál, až se k nám právo vrátí. Chci klidně chodit spát a beze strachu vstávat, až se k nám právo vrátí. Své děti po svém vychovávat, až se k nám právo vrátí. Už se těším, až se narovnám, až se k nám právo vrátí. Své věci rozhodnu si sám, až se k nám právo vrátí. A proto zpívám, já čekám dál, já čekám dál, já čekám dál, až se k nám právo vrátí, vrátí, já čekám dál. Já čekám dál, já čekám dál, až se k nám právo vrátí. Moc krát děkujeme a my věříme, že se to stane, že se to povede a že ty mlejny, co melou, tak jak se říká, melou jenom do času a melou doleva i doprava, pro všechny stejně. Takže zase Dušanův text zaspívá tentokrát Tomáš Vávra. Raz, dva, a raz, dva, tři, čtyř. Slyším mlýnský kámen, jak se otáčí. Já slyším mlýnský kámen, jak se otáčí, já slyším mlýnský kámen, slyším, jak se otáčí, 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 otáčí. Slyším mlýnský kámen, jak se otáčí, já slyším mlýnský kámen, jak se otáčí, já slyším mlýnský kámen, slyším, jak se otáčí, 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 otáčí. Ty mlýny melou celou noc a melou celý den, melou bez výhod a melou stejně všem, melou doleva, melou doprava, melou pravdu i lež, když zrovna vyhrává, melou otrokáře, melou otroky, melou na minuty, na hodiny, na roky, melou pomalu a jistě, ale melou včas, já už slyším jejich hlas. Slyším mlýnský kámen, jak se otáčí, já slyším mlýnský kámen, jak se otáčí, já slyším mlýnský kámen, slyším, jak se otáčí, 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 otáčí. O, já chtěl bych aspoň na chvíli být mlynářem, pane, já bych byl, až by se kvěla zem. To mi věřte, uměl bych dobře mlít, já bych věděl, komu ubrat, komu přitlačit. Ty mlýny čekají někde nad námi, až z dola zazní naše volání, až zazní jeden lidský hlas.
pro Boha velte je čas. Slyším mlýnský kámen, jak se otáčí. Já slyším mlýnský kámen, jak se otáčí. Já slyším mlýnský kámen, slyším, jak se otáčí. Otáčí, otáčí, otáčí. Slyším mlýnský kámen, jak se otáčí. Já slyším mlýnský kámen, jak se otáčí. Já slyším mlýnský kámen, otáčí, otáčí, otáčí. Děkujeme, děkujeme moc krát, jsme rádi, že to znáte. Děkujeme, děkujeme. Tak, já jsem nedávno dělala rozhovor pro Český rozhlas a paní redaktorka se mě ptala, jak to vidím teďka, ten svět, jak tu kulturu a to všechno. A já jsem jí na to říkala, že mám strach, protože když nebudeme, nebo lidi, když nebudou mít čím přijet na ten koncert, a když nebudou mít čím topit doma, a když nebudou mít v podstatě na chleba, tak ta kultura bude to první, co budou omezovat. A ona mi říkala, no, ono se to možná trošku vyředí, ale na vás lidi budou vždycky chodit, protože budou potřebovat tu naději. A to je ten duševní chleba, který vy můžete dát. Takže my jsme tady proto, aby jsme vám dali ten duševní chleba, protože ten normální tady sebou ani nemáme. A já bych chtěla strašně říct, že držíme palce panu Miloši Vystrčilovi a budeme si přát, aby to dobře dopadlo, a věříme, že to dobře dopadne, protože to je vždycky základ. Že když člověk věří a je si jistý, že to dobře dopadne, tak to vždycky dobře dopadne. Ta písnička, kterou teď uslyšíte, je přesně o té naději. Je to písnička Imagine, písnička Johna Lennona, kterou si Dušan vzal a nepřeložil její text, ale přebásnil ho podle vlastního. A tam se zpívá, že jednou se moudří zvednou a tupcům zavřou krám. Takže myslím, že to je přesně to správný. A pojďme do toho. A vy si to můžete dát s námi, protože já to na konci budu předříkávat, abyste věděli, o čem to je. Můžete si to zaspívat vy, tady samozřejmě, kolik vás tady spousta je, a můžou si to s námi zaspívat i kolegové, muzikanti, jestli tady nějaký jsou. Pojďte nám, když tak, přátelé, pomoct, aspoň odtamtud, anebo i odsud, pokud nás slyšíte. Zuzana bude na konci předříkávat ten Dušanův text a my ho po ní opakujeme, tak to můžeme dělat všichni společně. Děkujeme vám za přízeň. Děkujeme. Všechno se jednou změní, změní se celý svět a bude, co dnes. Nám budou vyprávět.
které tak málo znám. Dobře vím, že jsem snílek, naštěstí nejsem sám. Jednou se moudří zvednou a tupcům zavřou krám. A tupcům zavřou krám. Dobře vím, že jsem snílek. Dobře vím, že jsem snílek. Naštěstí nejsem sám. Naštěstí nejsem sám. Ještě jednou. Dobře vím, že jsem snílek. Naštěstí nejsem Antikvartet Dušana Vančury, Zuzana Vančurová, Magdalena Jungwirtová, Tomáš Vávra, Jiří Mašek a teď i Miloš Vystrčil. Děkujeme moc Antikvartetu, děkujeme moc i vám všem, kteří jste tady. A byť jsem probíhal jenom na malý okamžik v podstatě v rámci domluvy dalších akcí a podobně, tak upřímně říkám, cítil jsem hrozně krásnou atmosféru. Vřelost, otevřenost, slušnost, tak jak si ve společnosti, myslím, všichni přejeme. Děkujeme, děkujeme vám, že jste tady, děkujeme vám, že jste tací, jací jste. Nevím třeba, jestli to vnímáte stejně jako já, ale říkal jsem si, že může dojít k tomu, že třeba přijde někdo i z druhého tábora. A říkal jsem si, ať přijdou, ať naslouchají, ať ví. Konec konců slušné je diskutovat a bavit se spolu, ale potom, když jsem vnímal i výzvy pana senátora k diskuzi otevřené, k setkání, k rozhovoru obou dvou kandidátů a ta druhá strana ne, že odmítala, radši se vůbec neozvala v nějaké hrůze nebo v proč, tak jsem pochopil, že asi ke slušné diskuzi a k otevřenému rozhovoru dojít nemůže. V rámci dnešního koncertu si moc vážíme toho, že jak řeknu místní lidé a přímí voliči měli zájem vystoupit a podpořit, takže se hlásili i ti, kteří bydlí za hranicemi a přijíždí, přichází s tím, že říkají, nám je to líto, že nemůžeme u vás volit, že vás nemůžeme podpořit, tak proto aspoň na dálku můžeme se vyslovit a říct, že držíme palce všem těm, kteří přijdou na koncert, volíme slušně a v následujících dvou dnech slušně budou i volit.
Proto prosím, dopřejte teď ještě chvíli sluchu těm, kteří to mají dál, nebo kteří třeba díky pracovnímu vytížení nemohli přijet, ale svůj hlas pro volbu Miloše Vystrčela nám poslali. Takže poprosím teď do režie, úžasné, fungující, na vše připravené, aby nám pustila pozdrav Ondřeje Rumla. Miloš Vystrčil je člověk, který mi v politice dělá radost už hezkých pár let. Svým smýšlením, svými názory a především svými činy. Přál bych si, aby takových lidí bylo víc. A proto, Miloši, alespoň takhle symbolicky na dálku, máte můj hlas. Ondřej Ruml, stručně, jasně, k věci. Také by volil slušnost, pokud by měl tu šanci. Další pozdrav, který přišel, tak měl s naprosto jasnou omluvenkou Tomáš Klus, který říkal, já hraju ve Varech, je to smluvně ošetřené, musí tam být, je vyprodaný sál, nemohu přijet, ale moc vás zdravím. Takže, dámy a pánové, Tomáš Klus. Dobrý den, vážení přátelé. Dobrý den, pane Vystrčile. Dobrý den, vážení Jihlavané. Mně je nesmírně líto, že s vámi nemůžu být teď na místě, ale máme koncert v Karlových Varech, tak dovolte, abych alespoň touhle cestou vyjádřil svou podporu jak vám, tak panu Vystrčelovi. Já jsem původně byl požádán o to, abych zaspíval nějakou píseň touhle cestou, ale čím víc jsem o tom přemýšlel, tím víc mi docházelo, že tady nejde o mě a můj hlas, ale o vás a vaše hlasy. Jihlava se totiž v tomhle čase stala vyvoleným místem České republiky a vy jste se stali vyvolenými voliči. Na symbolické úrovni se právě u vás bude rozhodovat o tom, jakou cestou se vydá česká politika. Jestli se vydá cestou zahleděnosti, sebestřednosti a prospěchářství, vedoucí až k imunitě, anebo jestli se vydá cestou odevzdání se jedince ve prospěch celku, ve prospěch altruismu, ve prospěch demokracie, ve prospěch politiky v podání Miloše Vystrčila, jehož pojetí politiky, jehož otevřenost, pluralitě názorů, schopnost diskuze, úcty a slušnosti mě nesmírně imponuje. Volte dobře a myslím si, že tím, že jste tady, dobře volíte. Mějte se dobře a buďme spolu. Naschledanou. Tomáš Klus. Nechci být nezdvořilý, nebo nějak se vás dotknout tím, že si tady teďka listuju v mobilu, jo? Ale dobře víte, že sociální sítě mají obrovskou moc. A my jsme si tak říkali, že uděláme takový pokus, že si vás zkusím natočit, škoda, že jsem nestihl ten balónek, bylo by to také ještě uvedené, že vás poprosím o krásný pozdrav. O to, kdyby náhodou někdo říkal, přišlo pár zoufalství, na slušnosti nikomu nezáleží. Důležitý je urvat co nejvíc. Důležitý je narvat si břicha. Slova, pravda, láska, zodpovědnost, pracovitost jsou přežité věci a nikoho nezajímají. Tak prosím, dovolím si vás natočit, pokud se tady třeba s někým, s kým byste tady být neměli, tak se třeba na chvilku jenom otočte, ať vám neudělám nějaký problém, ale já věřím tomu, že jste tady slušní lidé a že se určitě nikdo nebojí a nestydí za to, že přišel mezi nás. Tak, tohle odhodím, bez tak vím, co přijde potom. Vy už to v podstatě víte a vidíte také, jak se střídají ty přeshraniční podporovatele s těmi domácími, tak ty domácí vlastně už nemusíme ani představovat, tak je to všechno jasné. Tak já vás, jste úžasný, a ještě jsem nechtěl dát pokyn, abych do toho pak nekecal, abych vám to neskazil. Takže já dám takhle telefon jako nahoru, pokývnu, ať vám skutečně do toho nekecám, ať vám to nekazím hlavně. A prosím, zamávejte, pozdravte a ukažte, kolik slušných lidí přišlo na tenhle koncert. Děkuji moc, jste úžasní.
Tak už to zase schovám a v podstatě co říct. Petr Píša a jeho narychlo daný dohromady band. Ono, když Petr Píša vozí ten kompletní, tak jich je tak strašně moc, že tak narychlo to nebylo možné dát dokupy, takže si přihřeju polívčičku a řeknu, pokud chcete na Petra Píšu a Zatres Band, tak přijďte příští týden do DKOčka, ano, kde společně můžeme oslavit krásných 25 let toho bandu. A pokud si chcete teď užít, zaspívat, zatančit, prožít si s námi ten slušný koncert, tak jste tady prostě správně. Proto je tady Petr Píša a on nejenže zpívá, on nejenže umí hrát, ale občas i povídá, tak když dojde i na nějaké to povídání, tak já věřím, že to bude jenom ku prospěchu věci. Takže dámy a pánové, koncert Volíme slušně pokračuje dál a teď s Petrem Píšou a s jeho bandem. A dobré odpoledne, dobrý krásný podvečer nebo odpoledne, jak to je? Pijánko, ještě oživíme pijánko. A už to žije, už to žije. Kontrabas je živej. A tady taky, že jo. Ne, to je krása. Dámy a pánové, moc děkujeme za pozvání. Miloš řekl, hele, přijeď s kapelou. Já povídám, no já sem nemůžu natáhnout všechny, protože já ani nevím, koho volej všichni, ale hlavně nejsou všichni z obvodu 52. Ale tak jsem dal do kupy kapelu, to je ona, to je Kuba, to je Chajda, to je Káďa. A my budeme hrát písně jednoho chlapíka, který musel z místa, kde žil a tvořil, utéci před jedním demagogem, který pak byl ještě podporovaný druhýma demagogama, a utekl až do Ameriky a dokonce jeho život skončil v 35 letech, považte, ale nechal tady neuvěřitelnou spoustu krásných písniček, tak my bychom vám některé z nich dali. A jedna je taková příznačná, je to o tom, jak nějaký velký, dalo by se říct, že i bohatý, vlastně bojuje s tím menším a jak to dopadne, to víte, tak jestli byste mohli, poprosil bych vás, pojďte, zaspíváme si spolu. Jo? Jo? Kdo bude zpívat? Kdo bude zpívat? Paráda. Ještě někdo? Ještě někdo? Ještě někdo? To bude dobrý, to bude krása. A lidi na lidi jsou jako saně, člověk na člověka jako kat. Podívejte se na ně, musíte naříkat. Obr do pění mužika mydlí, domnívaje se, že vyhraje. Klidně seďte na židli a čtěte v Bibli, tam to všechno je. Samuelova kniha nám povídá, jak na Žida přišla veliká bída. Jak ti vidní filištíní válku es nebyli líní, než potkali Davida. David čel do války, volky ne volky, z velké dálky nesl bratrům homolky. V pochodu se cvičil vodu, dal se pro svíčka příhodu, tři šutry do tobolky. Hej, hej, kam se balej, vždyť jsou malé. Takhle Goliáš ho provokuje, David slušně salutuje, když mu ale obr plivl do očí. David se otočí, prakem zatočí, když začínáš, no tak tu máš velice velký, já měl kuráž a jaký byl Goliáš. Thank you.
vždyť jsou malé. Takhle Goliáš ho provokuje, David slušně salutuje, když mu ale obr plivl do očí. David se otočí, prakem zatočí. Když začínáš, no tak tu máš, byl si velký, já mě kuráš, a jaký byl Goliáš. Tak díky, že zpíváte, díky, díky. Já nevím, možná už to tady zaznělo, ale já si neodpustím jednu věc. Já si myslím, nebo třeba mě z toho někdo vyvede, ale že tady ta společnost, jak jsme se tady sešli, že vlastně většinově si myslím, nebo v naprosté většině jako máme jasno, jo. Ale tam je potíž vlastně toho, že jestli bychom neudělali pro tu zítřejší a sobotní volbu takovou věc. Mám kamaráda, který vždycky říká, hele, u piva, u muziky, v kavárně, to se to kecá. Ale potom hodit jako řetězový převod z huby na ruce a něco udělat vlastně, někam jít a něco pro to udělat, je už vlastně potom jako složitější. Jestli byste každý z vás, jestli teda máte tu možnost, jestli byste každý z vás zítra nebo sobotu nepřivedl k té urně někoho, kdo už rezignoval, kdo si řekl, já už tam nikdy nepůjdu, ať už z jakýhokoliv důvodu. Příklad. Musím se pochválit dneska, jo. V kovárně mám šikovného kolegu, mladý kluk, 18 let, nový volič, jako jo. Já povídám, Fando, tak zítra nebo sobotu k volbám. A on povídá, nejdu. Já povím, jak to? A on povídá, já tomu nerozumím. Já povím, je to jednoduchý. Tak jsem mu pustil dvě videa, on povídal, no to je jasný, tenhle je slušný a tohle je nějaký divný, jako jo, říkal, on je slušný, tak řekl divný. Tak já jsem přemluvil Fandu, prosím vás, nemáte? A řekl jsem mu, když doneseš ten lístek, ten druhej, tak s ním podpálíme v pondělí slavnostně výheň, jako jo. Hele, nemáte každý ve svým okolí nějakýho Fandu? Já vím, že třeba rodiče, kteří, já mám třeba to složitý, protože půlka mých rodičů vlastně se zbláznila a ta druhá půlka je v pohodě, jako jo. Je to tam rozdělený. Ale máte určitě někdo doma rodiče, kteří prostě si řekli, začepit si dám jako svět, jako jo. Tak to je celé, no. Hele, každý najdeme nějakýho Fandu, jo, máte na to ještě dnešek, zejtřek a kousek soboty, jo? No, jak to je? Na Nirvánu, že jo? Hele, začneme znova. My jsme neměli zkoušku, víte? A já, jak mám hlavu plnou těch myšlenek, tak najednou mi vypadl text. A my už nikdy nebudeme hrát. My jenom tady hrajeme a pak už nikdy nebudeme hrát. Tak pojďte, on to spletl, tak pojďme ještě jednou. Lidská chyba, normálně. Stydím se, to jo. Ale jedem znova. Raz, dva, tři, hej! Pojďte se mnou. Na Nirvánu, na Olymp, na nebe nevěřím. Když někdo svět pomlouvá, vždycky láteří. Nestojím o nekonečno s hvězdami všemi. Stačí mi pár krásných let někde na zemi. Když já vám povídám, že je nebe na zemi, pravdu mám, věřte mi. Za život dám, i když nerad umírám, nejsem sám, věřte mi. Pro toho, kdo chce žít, je na světě plno krás. A z těch krás nebe mít, záleží jenom od nás, jen na nás, věřte mi. Záleží, kdy přijde čas, kdy pro nás začne nebe na zemi. Thank you.
kdo chce žít, je na světě plno krás a z těch krás nebe mít, záleží jenom od nás. Na nás, věřte mi, záleží, kdy přijde čas, kdy pro nás začne nebe na zemi. Kdy pro nás začne nebe na zemi. Kdy pro nás začne nebe na zemi. Teď tady prošel Miloš a já jsem si říkal, slušnej hokejista, když ho seknou vysokou holí a nebo ho podrazej vlastně mimo pravidla, sudí to nevidí, tak prostě nezbývá, než aby v rámci pravidel prostě pořádně dal nějaký pořádný bodyček. No, já nevím, jestli tenhle bodyček dneska vlastně jakoby nás někam posune, ale byl bych rád, kdybyste opravdu, apeluju na vás, kdybyste prostě našli ve svém okolí někoho, koho vemete za ruce a řeknete, pojď, teď jo, teď musíš, pojď. A on řekne, nemusím, co bych tam, já tomu nerozumím. A řekne, politika je špína. A Miloš se naježí a řekne, ne, to nemám rád, když to prostě někdo takhle říká. Obklopuje nás všude, aniž bychom to věděli, tak to zkuste vysvětlit těm, koho tam pozvete. A třeba jim zaplete pivo za to. A nebo guláš? Takovej ten song o tom klobouku, ten je pěkný. Pojďte, budeme zpívat všichni. Pojďte, pojedem to na radosti, ne na nějakým strachu. Vítr, pane, pouští. Po písku žene klobouk, zahnal ho do houští. Starý a černý klobouk, kde pak je ta hlava, která klobouk nosila. Byla černá či plavá, komu asi patřila? Kdo to v poušti zmizel? A káma, jakou to měl svízel, že byl v poušti sám. Jen za páté stopy starý klobouk, nexový, nikdo nic nepochopí, nikdo se nic nedoví. Thank you.
kdo to v poušti zmizel. Honza Káďa. Odkud šel a kama? Jakou to měl smysl, že byl v poušti sám? Jen zavadé stopy starý klobouk ve křoví. Nikdo nic nepochopí. Nikdo se nic nedoví. A děkujeme. A teď si ještě taky zaspíváme. V Třešti je zámek, možná o tom víte. V Třešti je zámek a za ním je zámecká zahrada. Park, možná o něm víte. V parku je teď nová výstava. Nechci ji propagovat, ale už dlouhá léta tam stojí takový pomník. A zezadu je napsáno, ten pomník tam je od doby, co odešel do jiné dimenze jeden hodně šikovný chlap, který tam má firmu, dneska vede tu firmu, jeho brácha. A tam zezadu je napsáno, věz, když je největší tma, že zase přijde den, kdy vysvitne slunce. Jo, je to kliše, ale vůbec bych se nebál. Normálně tam běžte, te sousedy a není to moc agitační. Není to moc agitační, prosím vás. Já vím, že vy tam jdete, jo, většinou, co tady jste, jo, ale furt mám takový pocit, že bych vás chtěl ještě znova a znova a znova poprosit, abyste vzali Lojzu odvedle a Aničku vlastně ze sousední ulice a řekli jim, hele, pojď, pojď, já si myslím, že teď to stojí za to. Jinak, bohužel, Káďa, přestože z Telče původem, tak profesně a láska ho odvedla vlastně někam hodně daleko, takže on je dneska jako místně volič jinde, ale my tři jsme voliči. Je to tak? Ty nejseš volič? Jej, damane. Takže půl minibandu, jenom půl minibandu může volit tady v 52. okrsku. To je teda smutný. Ale od to budeme volit srdnatě. Proč, že se mi každou noc o tom jen zdá, o tom jen zdá, jak v mém životě vyšla má, tak šťastná a krásná hvězda. Proč, že se mi každou noc o tom jen zdá, o tom jen zdá. Jak je to dál? Ve dne nezdá. Zdání klame, mimo to každý sen, který v noci míváme, zažene příští den. Život je jen náhoda, jednou si dole, jednou nahoře. Život plyne jak voda a smrt je jako moře. A každý k moři dopluje, někdo dříve a někdo později. Kdo v životě miluje, ten ať nestrácí naději. Až u
uvidí životě zázraky, které jenom láska umí. Zlaté rybky vyletí nad mraky, a pak to rozumíš, že je život jak voda, kterou láska ve víno promění. Láska, že je náhoda a bez ní štěstí není. Zázraky, které jenom láska umí. Zlaté ryky vyletí nad mraky, pak porozumíš, že je život jak voda, kterou láska ve víno promění. Láska, že je náhoda, ale bez ní štěstí není. Ještě aspoň dvě, my už nemáme nic. Co máme dělat? Co máme? Dvě? Tak zahrajeme jednu dvakrát. Ne? A to bude blbý, ne? To je blbý, to je fakt blbý. Hele, já jsem vymyslel slogan včera, nebo ne včera, někdy v pondělí. Dejte Milošovi hodinu svýho života a on vám dá 4 roky svýho života. Co? To je dobrý slogan, ne? Musím se pochválit, ne? Co? Dejte Milošovi hoďku a on vám dá 4 roky. Co? 5? 6? Aha, tam je to jinak. Tam je to jinak. Vidíte, neznám zákon. Neznám, taky tomu nerozumím. Těžká volba, co teď dáme. Já jsem si dneska udělal nový účes. Chcela se mi poved? Proč netleskáte? Dobrý, stačí, stačí, dobrý, dobrý. Zas tak dobrý to není. Ta je pěkná, ta je pěkná. Nevím, jestli budu mít text, tak mi pomůžete zase. Když měsíc rozlije světlo své, hvězdy řeknou, že čas je jít spát. Ramínek vlasů jí ustřihnu potají. Komu no přece té, kterou mám rád. Ramínek vlasů jí ustřihnu potají. Já blázen pod polštář, chci si ho dát. Ačkoliv sny se mi
zásadně nezdají. Věřím, že dnes v noci budou se zdát, o zli mě připraví teprve svítání zpěv ptáků v oblacích a modré nebe. Zbude tu po tobě pramínek vlasů. Já nebudu stávat, sám chci ležet zasněný. Je totiž čtvrtek a mám dost času. Sám chci ležet zasněný, je totiž čtvrtek a mám dost času. A zítra je pátek, tam mám taky dost času, ve dvě vyrážím z kovárny. Klidně tam půjdu zašvihanej, špinovej, v Třešti jsou na to zvyklí, že tam chodím monterka. Pak bude sobota, to ještě mají všichni ještě šanci, že tam dojít. Nevím, jestli do 12 nebo do 2, jak to tam je, ale nevím, jak to tam je. Do dvou. To je super. A budeme čekat, budeme si přát, budeme držet palce, aby nebyla tma. Aby to nebylo, jak když Jaroslav Ježek musel utíct do Ameriky a už se nikdy nevrátil do své země. Aby to nebyla úplně šílená paralela. Mám dost času si to rozmyslet. Je to až zítra. Já mám dost času. Upozorňuji na výzvu jednoho starosty, který
je starostou obce, která vyhrála krajskou vesnici roku. Nebudu říkat jméno ani název obce, vy to víte. A ten říká, tam v té obci, a to je jedno, jestli město, městysa nebo obec, ta obec nebo to město, která bude mít největší procentuální vlastně účast u voleb a vyhraje tam Miloš, tak dostane od toho starosty sud. Nebudu říkat, jakýho piva, aby to nebyla reklama. A hned na to se ozval další nějaký chlapík a říká, a kdo bude druhá obec s největší procentuální účastí a vyhraje tam vlastně Miloš, tak já dávám dva sudy. Tak kdo dá tři z vás? Kdo dá tři? Petr Píša a band. Tak. Petr Píša přichází poděkovat, i Miloš Vystrčil, a já se nechci chovat neslušně nebo neúctivě, když opět přicházím za vámi s mikrofonem u ucha. Tentokrát nebudu točit vás, ale někdo prostě chtěl popřát hodně štěstí a úspěchu v těch následujících dvou dnech, ale bohužel nemohl do Jihlavy přispět. Tak mi dovolte, abych takhle telefon přiložil k mikrofonu a řekl vám, dámy a pánové, v tuhletu chvíli s námi v kontaktu je Ondřej Vetký, kterého zdravíme. Dobrý den. Následoval obrovský aplaus, takže pokud jste začal mluvit, tak vás možná lidé neslyšeli. Teď vás dávám k mikrofonu. Až nesmyslně vyhrocený klání o ten senátorský post, tak jsem ho sledoval s takovým neklidem, ale tolika manipulace polopravd a agresivity mě prostě přiměla, abych Miloše Vystrčila garantoval. Já už jsem ho v minulosti podpořil. Byl to vždycky slušný, vzdělaný a člověk, a byl to demokrat. Občas jsem mu měl za zlé, třeba, že je příliš umírněný, jo, umírněnost, slušnost nebo korektnost, která v konfrontaci s politickými rafany působila někdy jako slabost. Ale v poslední době Miloš vystrčil růžky a stal se jedním z nejvýraznějších politiků s pevným hodnotovým a morálním ukotvením. Stal se z něj statečný a autentický člověk. A já jsem si jist, že si Jihlava právě takového senátora zaslouží. Miloši, zdravím vás všechny do Jihlavy a budu vám moc držet palce. Nashledanou. Děkujeme, Ondřej, děkujeme. Díky. Ondřej Vetký. No a než přijde další ikona, tak já jenom děkuji Ondřeji Vetchému. Vlastně je to pro mě čest, že můžeme mluvit do stejného mikrofonu. A děkuji vám všem, že jste přišli. My se ještě jednou uvidíme, protože si myslím, že na závěr bychom si všichni měli říci, co je pro nás nejcennější a nejdražší. Tak se nechte na závěr ještě překvapit a v tuhle tu chvíli jenom ještě jednou opakuju. Já si toho moc vážím, protože vy tady všichni rozumíte jedné věci, a to je, že solidarita není kobliha. A že ty lidi mohou být silní jedině v případě, když si to uvědomí a když mají silný senát. A já jsem rád a nikoho jsem o to nežádal. A je to moc hezký, že vlastně dneska samo od sebe přijelo pět senátorů, a to nejsou zdaleka všichni z mojí strany, je to prostě tak, že přijeli, protože tak cítili. Já ještě jednou děkuju Mirce Němcové, která mi pomáhala mluvit s Martou Kubišovou. Tamhle je u toho plakátu, vydržte, fandíme slušnosti. Vedle mojí manželky, které taky děkuju, nedělám to často. A omlouvám se za to.
Děkuji Jaroslavu Chalupskému, který rovněž prostě není tady, stojí, tamhle mává, on není moc velký, že přijel a řekl, nechal jsem si na tebe celý den, já jsem si na tebe nechal, Jardo, 5 minut. To je hezký, takže vedle něj stojí Jan Tecl, můj kamarád a Zavíčkova Brodu. No, přestože to není senátor ani senátorka, tak společně s nimi, abyste to měli jednodušší, je Eva Dekroá, která mi úžasně pomáhala v rámci toho, co jsme tady prožívali a prožíváme, a já si myslím, že to je velká posila pro nás, pro všechny. A pak tady ještě někde byl pan senátor Josef Klement, je tady někde? Viděl jsem ho tady, jo, tamhle mává rukou. Je to zase chlapec odinut, ale nedaleko, ze Žďárska. Díky moc. A za ním přijela mladá Boleslav, je to Raduan Velaty. Takže děkuju vám všem, je to úžasný a samozřejmě je to vůči ostatním nespravedlivý, protože stejně velký poděkování se zasloužíte všichni, co jste přišli, protože je to pro ně obrovská podpora, pro nás, pro všechny, obrovská čest. Děkuju taky svýmu týmu a těm všem, co vystupovali a ještě budou vystupovat. A protože v tuhle tu chvíli už se dostáváme do závěrečné části, tak ta by měla začít nějakou peckou. A tou peckou bude, já bych to vlastně neměl uvádět, kdo bude tou peckou, vám řekne Petr Palovčík, který mu taky děkuju. Děkuji moc. A pane senátore, je tady dalších 1000 lidí minimálně, kteří vám drží palce a doufají, že to určitě zítra vyjde. Hodně lidí se mě ptalo, je to pravda, že skutečně přijedou ty, kteří avizujete? Ano, je to skutečně pravda, přijedou všichni ti, kteří jsme avizovali. A ještě předtím, než se do toho finálně dáme, protože ještě pár káblíků, šňůrek a podobně je potřeba zapojit, tak když jsem chvilku mluvil o těch sociálních sítích, o tom, jak fungují, jak lidi na ně dají, tak i v tuhletu chvíli jsem se na ně na chvilku zahleděl a věřte, občas je to děsu plný pohled, protože oni, pokud to neznáte, tak ono to funguje tak, že i když někoho nemáte rádi, a napíšete mu třeba pod nějaký pozdrav, on tam třeba vychrlí nějaký čau lidi nebo něco takového a vy mu odpovíte, prosím vás, už dejte pokoj, lžete a podvádíte veřejnost, už to nedělejte. A najednou ten Facebook si myslí, že jste jeho fanoušek a začne vám takhle předhazovat ty jeho, myšlenky, to se nedá říct, prostě statusy, takže občas se musíte odbourat a zahledět se i pod jiné články a v tu chvíli najdete takové věty jako lidská inteligence, pravda, láska a civilizovanost musí vyhrát nad primitivismem, podvodníky, fízly a lží a nenávistí. Slušnost se stále nosí a jak koukám na politickou scénu, už neví nikdo, co to je. Držím palce, aby to vyšlo. Je smutné, že ostatní strany se musí snížit ke lžím a podvodům, aby poslední čestné lidi z politiky vyhnali. Držím vám palce a věřím, že slušnost zvítězí. Nebo moji podporu máte, pane senátore. Nesmíme dopustit, aby senátorkou byla ulhaná osoba, navíc tohoto času trestně stíhaná, která baží jen po tolik proklamované imunitě. Dámy a pánové, volme slušně. Tak prý už všechny kablíky a podobně jsou zapojené, tak co říkat víc, dámy a pánové, David Koller!
dám až potom. To není správně. Dobré pozdní odpoledne. Tady určitě až na pár Babišových fízlů jsou všichni přesvědčení o tom, že je lepší být slušný než dobytek. Můžeš mi na to dát trošku vyšel na tu kytaru? Mě přidat moji kytaru, prosím. Díky. Tak my vám zahrajeme tady, že jsou všichni přesvědčení, určitě už všichni řečníci vše řekli. Takže my se k tomu jenom připojujeme. Pan Babiš se dneska dělal tady u vás v hlavě zase nějakou PR akci, aby nemusel k soudu. Jste je frér, že? Slunce, když stává, jemně mě pálí. Ráno přichází a srdce ti spálí. O čem se ti zdává, neklame tě zdání, že nám nic neschází a chyba má paní. A ty jen spí. V ránu bývaj nebezpečný, všechny romantický slečny. Ty jsi moje malá milá, co se v lahvi utopila. Poslední cigáro, nic není nastálo. Silnou silou proudí vše, co krásné bylo, všechno se hroutí, nic se nezměnilo. Málo lásky, málo mám, a míň mi dáváš, odcházím, nevstáváš, a ty jen spíš. Bývaj nebezpečný, všechny romantický slečny. Ty jsi moje malá milá, co se v lahvi utopila. Poslední cigáro, nic není nastálo. Kránu bývaj nebezpečný, všechny romantický slečny. Ty jsi moje malá milá, co se v lahvi utopila. Poslední cigáro mezi rty prostrčím, nic není nastálo. Pojďte, pojďte.
a kránu bývaj nebezpečný. To vytáhnu tu kytaru a zandám si druhou, jo? Ty minuty. Přidej mi, prosím tě, ještě trochu moji kytaru. Dík. Dobře. Já vám jenom, jak se doma bavíme s mojí ženou o tom, že jo, všem, jako stejně jako vy, tak co řeklo dneska naše necelý tři roky starý dítě, jo. Že má přestat mluvit, že mu posílá větrák, prsení, to nevím, co je, posílá mu prsení a bouřku. A následně si musel vyčistit zuby, že měl v puse babiše. Že i malí děti to vnímají stejně jako my. Mám to na videu. Trošku uber ty basy. Nandej mi do hlavy tří brouky a Bůh nám se ber bez naděje. Bylo světlo z jedný holky, tak mi teď za to vynadej. Zima promarněný touhy, do vrásek stromů padá déšť. Zbývaj roky asi nemoc dlouhý, do vlasů mi zabroukej. Pá, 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 tvoje oči jedou žavý tóny a dotek slunce zapadá. Horký vítr rozesní mý zvony, od tu vlasů mi zabrouká. Pá, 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 pá. Thank you.
bráky zavolej. Na tváři ti padají slzy z mraku a Bůh nám sebral bez naděje. Vzduši zbylo světlo z jednýho okej. Do vrásek stromů padá déšť. Poslední dny, hodiny a roky do vlasů mi zabrouká. Pá, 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 pá. Děkujeme. Sejdeme se u voleb. Tři, čtyři. David Koller a Michal Pelant. David Koller. Tak, dámy a pánové, David Koller, Michal Pelant, jak mi bylo prazlezeno, Michal je rodák z Jihlavy. Takže když jsme říkali, že se mísí takové ty jihlavské a přeshraniční aktivity, tak v tom finále jsme to krásně sloučili. Takže já děkuju Petru Palovčíkovi a děkuju Davidu Kollerovi. A teď vám prozradím dvě věci. První je, že abyste vyhráli, abyste obstáli, tak potřebujete přátelé a David Koller tady hrál také díky mýmu kamarádovi Víťovi Šrekovi a Víťa Šrek je docela šikovný hitman, protože taky vymyslel ten slogan Volíme slušnost. Díky, Víťo. A ta druhá věc je, že vlastně hodně důležitá prostě je rodina a hodně důležitý je, abyste měli dobrý zázemí, dobrý učitelé a dobrý přátelé. A mým učitelem a kamarádem byl Jaroslav Kubera, který už tady prostě s náma dneska není, možná se na to dívá ze zora. Ale jsem moc rád, že přijali naše pozvání jeho manželka Věra a jeho dcera Vendula. A já jim teď předám slovo. Dobrý den, Jihlaváci. Zdraví vás Kuberovo Tepličáci. A byla jsem poctěná, abych dala hlas Miloši za ně, protože my volit nemůžeme. Jsem strašně ráda, že Miloš se zhostil úkolu vést senát za mýho muže, protože je to pracovitý člověk, slušný člověk a je to takový dříč, který by přesně dělal, jak to dělal můj muž, tak jsem strašně moc ráda a dejte mu svůj hlas. Ještě vám předám slovo, dceři, protože ta... Je to taková naše velká rodina. Díky moc. Já budu krátká. Já tady mám kafe, nemám teda to cigáro k tomu jsem ještě nedošla. Já strašně děkuju, já jsem strašně ráda, že tady můžeme být, protože je tady báječná atmosféra, vy jste úplně skvělí a když nám Miloš zavolal, jestli bychom přijeli, tak jsme ani na vteřinu nezaváhali a přijeli jsme. Já poslední dobou často mluvím o tátovi a jenom bych sem chtěla říct, že o něm mluvím a budu mluvit, protože chci zajedno, aby jeho odkaz žil dál
a za druhý si myslím, že rodina je nejvíc a když někoho milujem, tak na něj prostě nemůžem zapomenout. A pro Miloše jsem natočila video a k tomu videu mi nějaký pán napsal, že Miloš je úplně jiný, než byl táta, že to nevím. Já to samozřejmě vím, že je Miloš jiný, všichni to víme, protože Kubera byl jenom jeden. Ale Miloš ctí úplně ty stejné hodnoty jako táta a to je respekt, úcta, slušnost. A my ty slova neustále opakujeme, ale bohužel jsme se dostali do takové doby, kdy je potřeba je opakovat. Takže prostě tak to je, Miloši. A já jenom chci říct, že stojíme před tebou, stojíme za tebou, stojíme kolem tebe a hodně štěstí. No a ještě počkejme. Rodina je nejvíc, takže rodina Kuberova tady je a já si ještě dovolím pozvat tu rodinu, která je pro mě zase nejvíc, že jo? A to je moje rodina, moje manželka Ivana a naše dcery Ida a Pavla, jejich děti, naše vnoučata, takže takhle to je, jo? Já vám to řeknu, to je přece jasný. Když někdo má rodinu, která tady takhle žije, pojďte sem za náma. A která je srostlá s touhle zemí, tak přece to nemůže být tak, že bych chtěla, aby jsme se měli špatně. To je přece blbost, ne? Jestli tomu rozumíte. To je blbost, to tak nemůže být. Takže tolik ode mě, já nevím, jestli chce někdo mluvit. Vždycky nejvíc toho píše Ida, nebo jestli manželka chce něco říct. No, tak já jí teda dám slovo, ale trošku se bojím. Tak. Já řeknu jenom jedno, vytrvale. Dobrý den, tak zase mluvím já. Já jsem chtěla všem poděkovat za tu obrovskou podporu, která se nám dostala po té vlně nenávisti a jsme všichni, myslím, moc hrdý na to, že tady dneska můžeme vedle taťky stát. Dobrý den, já jsem taky moc pyšná, že dnes tady můžu být i s takovými lidmi vedle sebe, i s vámi všemi. Chtěla bych vás poprosit, abyste taťku podpořili ve volbách a abyste paní Naďové radši místo lístku do urny donesli nějaké pomeranče, ty jsou prý taky dobré na imunitu. Tak já děkuju a jak říkám, moc si toho vážím, vážím si toho, že jste přišli, že jste si udělali ten čas, vážím si všech těch lidí, kteří se vyjádřili buď pomocí obrazovky na dálku, protože tady nemohli být, nebo tím, že přišli osobně, je to úžasný a zkusme tu pozitivní energii, kterou teď tady máme a cítíme, rozšířit tak, aby jsme to v pátek a v sobotu převálcovali, protože to je důležitý nejen pro tu naší rodinu, nejen pro ty vaše rodiny, ale to je důležitý prostě pro to Česko a třeba i když budu teda hodně sebevědomý pro tu Evropu, aby viděla, že se na nás může spolehnout, protože tak to je. Díky. Ještě jednou děkuju a děkuju všem, kteří dneska se na tom, co tady bylo, podíleli, protože to je úžasná věc, co se povedlo a stojí zatím desítky, stovky lidí a ty odpracovali spoustu práce. Zjistil jsem třeba, že tady byli lidi ze Znojma, z Kutní Hory. Ty, co tady dělali, jsou třeba z Prahy, takže Praha je bezvadná. Já bych Praze zatleskal, aby věděla, že Vysočina si tomu rozumí. A ještě jednou, děkuju. Držme se, držte se, přijďte volit, volte slušnost, volte budoucnost, volte prosperitu, volte solidaritu, volte pomoc, volte to, co nás dělá lidmi. Mějte se, držte se.
malý holčičky. Miloš Vystrčil s rodinou a Kuberovi. Já bych řekl, neodcházejte, prosím, vydržte s námi chvíli, protože před námi je, řekněme, závěrečný bod. Sice jste možná už něco slyšeli, možná jste prochladlí, ale vyplatí se to. Ještě jednou poprosím naše úžasné zvukaře, naši režii, kteří mají připravenou závěrečnou tečku, závěrečnou zdravici i s malým dárkem navrch. Pánové, je to na vás. Jak jsem předeslala, mám příliš krátkou dobu rekonvalescenci, tak bych chtěla vám moc poděkovat. Chtěla bych se zeptat, jak se vám líbil koncert Volíme slušnost a jako dáreček si dovolím vám poslat píseň. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Když svá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí. Z oblohy mrak zvolna odplouvá a každý sklízí sedmu svou. Modlitba má, ta ať promlouvá k srdcím, která zloby čas nespálil, jak květy mráz, jak mráz. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí. Marta Kubišová, Miloš Vystrčil s rodinou a Kuberovi. Volíme slušnost. Dámy a pánové, vážení občané, vážení voliči, sluníčko pomalu zašlo. Miloš Vystrčil odchází plnit své další povinnosti. Pokud jste na tom stejně jako já, že jste možná v tom podvečerním chladu lehce přišli o hlas, tak si nezoufejte, protože i když zítra nepromluvíte, tak ten volební vám zůstal. A ten je teď důležitý a je rozhodující. Až půjdete volit v následujících dvou slušnost, vzpomeňte na všechny ty, pro které to děláte. Ať to jsou vaši blízcí, ať to jsou vaše rodiny, ať je to
nebo jsou to ti, kteří přijdou, ale jsou to i ti, kteří třeba s námi nejsou, protože se stali obětmi politických procesů, skončili v lágrech. Jsou to leci RAF, PT-páci, jsou to lidé vyštvaní komunistickým režimem, protože ten, kterýmu jste se postavili, v podstatě je stále reprezentant této zvůle. Proto pamatujte přitom na PT-páky, na skauty, na čundráky, na lidi z undergroundu, na všechny ty, kterým nebylo dovoleno žít tak, jak chtěli, a ti, kteří se oháněli rudou knížkou, si myslí, že nám budou vládnout i v následujících letech. Nesmí. Dámy a pánové, prosím, volte slušnost a děkuji, že jste dneska přišli. Díky.